Takže já jsem si kola nechal srovnat. Jinak čau, já nevím, jak navážou ty díly na sebe, ale kola jsem si nechal srovnat. Tohle je to jedno z těch rovnaných kol. No, tady vidíte nový tmavší místa, což znamená, že tam to týpek nahříval a tam to rovnal. Potom jsem si to chtěl připravit pro ten práškový lak. Aby toho nebylo málo, další překvapení dne. Ale jak se to bude vidět. Tuto je vrstva laku, plniče, možná kytu. Tady je to obroušený až na hliník. Chtěl jsem to hodit tady v práci do tryskače, ale to by asi rozbombardoval ten velký tryskač, takže nemi nezbyde nic jiného, než to vzít a odvízt do Karlových Varů, do Pine Pointu, nebo jak se jmenujou. No. Takže místo, abych ušetřil nějakou kačku za ten lak, protože kdyby to bylo připravený, tak by mě to mělo stát kolem 5 litrů. Takhle mě to bude stát tak 8 až 10. Ach jo, ty vole, takže mě celý kola vyšly na nějakých, já nevím, kolik bude ta finální cena, ale 8 jsem je koupil, dvojka rovnání, tak už jsem za 10. Když 10 bude lak, tak 20 litrů. To jsem mohl mít nový kola, vole, s typovým listem, mohl jsem se zapsat jiný kola do technického průkazu. Jsem ale pěkný debil. Takže čau análnici, já vás vítám u dalšího videa z naší Audiny. Já nevím, jak to bude prostřihaný, bude tam možná záběr před, anebo potomhle ještě z kol, který jsem musel odvíst na renovaci. A teďka budu dělat výměnu předních kotoučů, protože vibrujou, když brzdím. A jak jsem si krásně nainstaloval interiér, tak ho budu musel se celý vytahat, protože auto jede ke klempířovi. Já potom, až to auto ještě trošku zvednu, abych vám ukázal, proč k tomu klempířovi pojede. No a já se jdu vrhnout na ty kotouče. Kotouče jsou prozatím od Boše, tak tam určitě budu dávat jiný. Ale na to, abych vyzkoušel, jestli to vybude kvůli kotoučům, si myslím, že ty bošáky stačí. Takže ho tam jdu nahodit, tady je zalomený ten šroubek, na něj teď seru, mám to tam ve šroubku to teď jezdilo, tak ho někdy odvrtám, až bude čas. Takže jdu tam jednou ty bošáky. Zajímaj, trestní právo jiný vnímaj, pořádně se
přidá. Tahle grupa nedělá jen auta, dobrou hudbu dává do tvýho ucha a myslí, co se rozkoší rozpívá. Dobře vím, tobě se o ní po večerech zdává, čekáš na to, až tě jeden z ze stage zamává. Když slyšíš buracející krava, je to nadupaný motor k tomu. Proč, vole, není kvůli tomu šroubku, který tam není, vole? Když furt padá z toho. No a máš ten šroubek teď na dírce, ale ne? To jeden z toho, to bude. Musíš mít na ty dírce, tam, kde je šroubek. No to je to ten asi. Ale to je všude asi, když to otočím. Já ho nevidím, kde zalomený. Tady. Je tam, jo. A ten je utopený i vevnitř. Jo, jo, protože hele, já to budu šoupat dál. A jinde, jo, vidíš, jo, je zalomený tady. A on je i vevnitř schovaný. Takže nevadí. Nevadí, ale dej to radši na dírku. Prostě takhle, aby to bylo, jo. Dobro, tak já nasadím kolo. Ne, nasadím, ještě mi chybí pružinka. Vypadám snad jak debílek. Drají je však jako prase, právě ukradnu ho zase. Vy budete svědky toho, nebude to všecko v poho. Motor burází, motor... No, takže kolo je nasazený, já jdu udělat druhou stranu a pak se vrhnu na ten vnitřek. Bye. Tak stejně jako na druhé straně jsem náboj kartáčoval tamhle akuškou, namazal jsem to měděnkou a jdem nasadit ten kotouč. Tady ten šroubek mám, takže já ho tam dám, sakra, kde je, já ho tam dám, aby tam byl, říkám, tu druhou stranu pak budu muset odvrtat, ale teď na to není prostředek, vrták nemám. Tak na druhé straně hold nebude. Tak. Kotouč. Myslím na ní, chtěl bych více. Dny prázdný, dny dlouhý, jak měsíce. Samota dlouhá, touha pouhá, ostro pustý, keci usí. Přestaň se ptát, přestaň se ptát, já nechci to vzdát, já nechci to vzdát. Přestaň se ptát, já mám tě pořád. To je jedno, hleďte lidi, proč to vezu krampířovi? Tady cítím ten benzín, ale tady jsou benzínový. Nádrži cítím benzín. Snad mě to nechčí někde, vole, v autě. Fuj. Tady vypadá, že bude díra. Zkusíme domluvit, jestli se na to klempíř podívá, protože bude ven i koberec, tak bych tuhle tu část mohl vyvařit. Nevím, jestli to jde vidět, tady určitě bude díra. To je zadělaný jenom budyšucem nějakým. A ten hlavní důvod je, ono to je tady na těch opěrných bodech. No, to není vidět, ale tady když se podíváte na ten práh, tak je celý zdeformovaný, navalený dovnitř. Tady začíná ten opěrný bod. A znova je to navalený dovnitř. Tady, když se podíváte, jak je to rezavý, tady kdybych to zvedl ten blatník, tak je to pod ním úplně rezavý.
Jo, blatníky vidíte, ty jsou taky rezavý. Ty mám, nechci říct nový, ale mám lepší. Koupený. A tohle to stejný je i na druhé straně. Jo, vidíte to. To samý tady vepředu. Já to vemu z druhé strany, ale vám to nejde vidět. A ostří. To je blbý proti sluníčku. Ale tady prostě vidíte rezavý, navalený dovnitř. Tyhle ten telefon vůbec nezaostruje. Tady zase opěrný body. Je to tam takový pofiderní. Takže proto to vezeme k lempířovi. Samozřejmě teďka, jak jsem našel na této straně tuto, zkusím ještě říct, ať se na to podívá. Je to vidět, že to je něčím patlaný, vole. Jestli to tam je nějak brutálně rezavý, jestli tam je díra. Teď budu vyndávat koberec, takže možná uvidím, jestli tam ta díra je, když tak bych ho to nechal zavařit. Ale smrdí ten benzín. Ano, mé strach, já jsem ho teď natankoval docela, nechci říct hodně, ale za 1300, vole. A začalo to smrdět od nádrže. No dobře, hele lidi. Potom ještě ty dveře, to zase bude o domluvě, protože ty dveře, ty jsou jetý, vole. To bude chtít buď nový dveře, anebo jestli on to dokáže nějak poschovávat. To by třeba šlo, ale tady, tyhle ty hřebíčky, nebo já nevím, na to se něco schodil. Na to se dávají ty lišty plastový. Na ty hřebíčky, tam se dá kovej plastový smrdeček. Nasune a na to se nasunuje lišta. Lišty mám, zmrdečky malý mám, ale nemám ty hřebíčky, vole. Ty jsou vypadaný, vytrhaný, tak uvidíme, jak se domluvíme, co bude, jak bude. Takže to nás čeká u klempíře. Potom možná nějaká lakovačka trošku, uvidíme, ale auto prostě vypadá teď takhle. Uvidíme, jak bude vypadat po klempířovi, eventuálně po lakýrovi. Takže já to schodím dolů a půjdu dělat ten intoš vyndat. Ty píčo lidi, vole! 20 minut jsem se tady jebal s tou OBD zásuvkou.